Podívej, zelený. Co to bylo? Co to bylo? Ten zpěv přece. Já vůbec nic neslyším. Pepku. Co? Jsem mořská víla z hlubin. Vítej v tajuplném moři, Pepku. Wow, jsi ta kouzelná mořská siréna. Ale jestli je to siréna, proč to ve mně nespustilo alarm? Zapomeň na všední starosti a problémy. Opusť svou loď a pojď se mnou. Potop se a pojď objevovat krásy tajuplného moře. Wow, ještě, že nejsi skutečná, jinak by mě to mohlo svádět k nějakým nepravostem. Nejsem snad krásná, Pepku? Jo, to nejsi. Chci říct ne, teda vlastně jo, jsi krásná. Myslím jako, že jsi pěkná, ale jenom na pohled. Tak se mi ale zdá, že se mi stejně jenom zdáš. Svět pravého námořníka jsou mořské hlubiny a nebezpečí a různé objevy. Pojď se mnou do hlubin, až uvidíš, co jsi nikdy neviděl, nikdy už nebudeš chtít ven. Poklady a kořist pirátů, šperky a mořské perly, Co má to ale vše tě tohle čeká všechno v znamenat, hlubinách. sakra, co? Jsou to snad nějaká kouzla a čáry, nebo už mám halucinace? Že by mi dnes ráno ten špenát nesedl na můj velmi jemný žaludek. To hrozně leštá. Dej si na mě pozor, ty rybo. Opracovaný, nádherné barvy, úplně průzračný, bezchybný design, drahokar, nesmírné ceny. Hlavně, aby mě neviděla Oliva. Střežím pod hladinou různá tajemství, která ti odhalím, jestli se mnou půjdeš dál. Že by ztracená Atlantida. To snad musí být jenom nějaký omyl. Ani rodina, ani žádná pozemská žena nenahradí moře čiré a hluboké. To by ale bylo dobrodružství objevovat Atlantidu. Nech se unášet touhou, zapomeň na všechny ostatní. Opusti zemi a svět a všechny tam nahoře. Pojď se mnou, zapomeň na všechny. Zapomenout na všechny. A budeme spolu žít jenom ty a já. A co má Oliva? Co? Pepku, kde jsi? No přece Oliva, moje holka. A můj Sweepy. Vyrazil jsem s nimi na moře hledat mýho tátu. Jsem Pepek námořník, tak se strať. Běž. Zůstanu s Olivou. To je má holka. Pepku, co je s tebou, Pepku? Měl jsi špatný den? Dá se to tak říct. Tak zlé to snad nebylo, že ne? Ale bylo. Přišel jsem o tátu, přišel jsem o holku i o kamaráda. Pak jsem zas našel tátu a ten mi řekl, abych vypadnul. Nikdo mě nemá rád. Ještě jsem to já. Já tě mám ráda. Tak pojď. Společně se staneme pány všech moří na světě. Já budu královat a ty usedneš po mém boku. Vše se před námi bude třást. Stačí, když budeš navždy můj. K čemu mě potřebuješ? Nejsem přece ničím Tak výjimečný. pojď. Oliva, Bluto, táta, všichni na tebe zapomněli. Nikomu na tobě nezáleží. Oddej se mi a vydej se se mnou objevovat moře. Jsi přece námořník. Jsi jaký jsi, Pepko? No, jaký bych jinak byl? No, znělo to poněkud divně. Konečně dosáhnu svého. Polib mě, Pepko. Jeden polibek a budeš už navždy můj. Polib mě. Ojoj, má královno. Dej mi to lano, to je můj kluk, ta baba ho nikdy nedostane.
A nyní se proroctví naplní, táto. Tvůj syn je můj a já jsem vládkyně moří. A tebe jen tak pro své potěšení zničím na oplátku. Mě už neodoláš, Pepku. Už si celý můj. Neodolám ti, královno. Jsem teď celý tvůj.